Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě Emerald Coast, mapě plné krokodýlů a klokanů. A dneska se pustíme do lovu klokanů, protože jsem napřed chtěl dělat úplně něco jiného. Jako měl jsem v plánu nějaký jiný obsah pro tuto epizodu, ale potom jsem narazil tady na tuto stopu, na stopu samice klokana, a je to leucismus, takže to samozřejmě si nemůžu jen tak nechat ujít. Navíc jsem ji nenašel teda nikde u vody, ale co to tam je? To byla liška, jo, nebo prase. Nikde u vody, ale tady takhle v přírodě, nebo v nějaké zóně, při přechodu, takže musím si to teď, hele, tam jsou nějací vzadu. Ne, to není ono, kde já mám tu svoji stopu, tady. No, možná by to mohlo být ono, samice, poklus, krucinál. To je to mě zrovna Rafa, nebo Bojar, teda já jsem dneska na lovu s Bojarem. Toto mě zrovna teda Bojar jako nevystupuje, krucinál. No, tak jsem zvědav. Bude mě k něčemu tady toto? Ne, no, nebude. Tak, počkej, kamaráde. Jo, tady jdou kozy. Co je tady? Tady je liška. Tady je ten... ta křepelka. A kde je ten? Kde je ta samice toho klokana, kamaráde? No, dneska to bude hodně těžký teda. Někde tady tímto směrem jsem viděl poslední stopu, jo? Asi se mě děláš srandu, protože tady už nic nevidím. Krucinál. Co je toto? Pozor. Teď jsem přišel o stopu. Co je tady? Hnědý. Krucinál. Teď jsem ztratil stopu té samice. Zkusím tady toto, co toto je? Trchá, ale to je ta křepelka. Jasan, holka. Tak tady mě někde úplně jako zmizely, co toto je? Toto jde proti mě koza. Úplně zmizely ty stopy. Tady to musí být. Umístit nácestný bod. Takže tímto směrem by to mělo být a normálně mě to zmizelo. A tady ho mám, člověče, to byl teda velký skok klokaní, jako velikánský skok. Takže tady jdeme dál, takhle jdeme správně a už nebudu utíkat, hele, půjdu si pěkně pomalu, protože si ji potkám někde, tak ať ji nevyplaším. Vítr mě jde dobře. A tak jenom, aby mě šla dobře i ta klokanice samice. Pozor, tady jsou nějací klokani. Tady je další. Pozor, nejsou to oni? Kámo? Tak teď se zvědavej. No nic, já to asi risknu. Jaj, potřebuju to tady prozkoumat. To je trojka. Jaj, tak to nevím, jestli to jsou... sedmička. No, to by mohli být oni. Ale tady se teda zorientovat bude docela těžký. A kde jste? Tady. Sedmička, pětka a já bych teda potřeboval najít samici dvojku. No. Kde oni leží? Tady. Ty jo, tak to jako nevím. Teda.
To je vábení? Já myslím, že to je zastrašování. OK, tak jestli to je vábení, tak to beru samozřejmě. Bojárku, ty si tady sedni. Mě tady začíná hodně, hodně těžký úkol, protože musím to tam prozkoumat, jestli tam je nebo není ta dvojková samice. No, tak tady vidím jako úplný kulový. To je špatný. Půjdu se přiblížit trošku, ale jako krucinál. No, nejsou si jistý, že jsou to oni. No, tak to jsou oni. Ale furt je to vábení, nekecej. Pořád je to vábení nějaké samice, takže oni jsou docela rozprostření v prostoru. I klokánci. Když mám kotě ty šutry. Oni jsou dobře rozprostření v prostoru. Hele, tak jestli se dostanu tady na ten horizont. Toto už si sundám, ten nácestňáček, který mě celkem na nic. Tu mám nějakou představu, kam chci jít, kterým směrem jako budu koukat. Takže teď jsem zvědav, jak se dostanu na ten horizont. Připravím si flintu, nástřel 150, to bude přesně ono. Takže zarzou, to je jasný. Ale teď bych potřeboval vidět tady přes ten horizont. No a už to bude. Už to bude. Ježišmanko, to už nebude, ale asi vábení. Je tam jdou. Trojka. To asi nejsou ti. To je toto. Sedmička. To nebyli asi ti, co jsi mi hledal. Tady je šestka. Hele, tady, toto je ona. Nekecej, fakt, že jo. Tak, rychle. 75 metrů. Jo, dostala to 50. Jo, to bude dobrý. Čověče, ještě, že jsem mu zahlídl. Že bych je měl honit zase na druhou stranu, tak to by mě asi dostalo. To bude ona, 100%, to byla samice světlá, byla no, dvojková, to já jsem asi... Kde seš? Tak někde tady tím směrem, pojď. Tak, to je ono, no hele, jak na tuto stranu snad... To je za blbost. Ale prosím tě, hodně tady teda stopovačku. Kudy odběhla, protože to jsem se nějak teďka zase zamotal. No, kudy tudy. Jo, tady je na silnici. Jo, tak to je dobrož. Tak to zas tak daleko neutekla. A je bílá. No, je leucismus jak hrom. Vím o tobě, tak pojďme se na to podívat. A je to tam, hele. No, střela nic moc, ale to jako vůbec nevadí. Takže vypreparovat, bude to aj s opravou, s poplatkem za opravu. Hele, výborný kamaráde, výborný. Tak toho si dám do své trofejní budovy. Klokánek, leucismus, samice. Hele, dobrá samice, dobrý leucismus, to je fakt jako prima, fajn, bezva, prima. No, já jsem přemýšlel, do jaké si dám budovy, ale myslím si, že bych si je mohl dát tady do této. Tady mám ducha, tady mám leucismus, tady je světlo, tak to nevím, jestli něco je, ale
Semka by se mě možná hodil. Hnědo červená, ta je úplně super, vaječný, bílej, koukej, tak to je takový standard. To je takový standard, tady mám albína, tady mám melaňáka, další melaňák, takže... Bude to dát semka? Jo. Tak, umístit trofej. Jo, bezva, kam. Bezva, ty kráso, a ty seš tam... Ukáž. Mhm, ty seš tam jako pěkně. Tady mám strakatýho. Strakatýho, tady mám další leucismus. Ale a co já mám ještě? Mám ještě nějaký leucizmy u sebe? Bílý, daněk skvrnitý, no to nic není, skvrnitý, to jsou sami daňci tady, ty kráso. Tady jsou další strakatí, to tam ani ne. Hele, leucismus, krokodil mořský. Hele, počkej, to se dá dát i semka. Aha. No dobře, ale tady chci dát něco jiného, leucismus, něco jiného. Mám ještě něco jiného, tady. Karibu. Tak chci všechno, aby to stálo. Karibu, místní trofej. Jo, tak ten karibu tady být může. Jasně. A někde ještě teda chci dát toho krokouše. Ale kde? To byl tady ten jelen lesní. To byl tady ten jelen. Ale já jsem tady našel něco jiného, co bych sem mohl dát. Co ještě mám teda jako hodně zdávna. Ale proč to tady nedat? Albína, hele, jelence bílého casího. To bych tady mohl dát a půjde mi sem ještě někde teda ten... A semka bych ho mohl dát, dobře, ale mně přijde, že to je prostě škoda tady toho stojanu. A to byla ta samice melanická, byla tady nakonec. Hybrid, mavěs. Tady další albín buvol. Ty kráso, tak tebe tam dám. Ze kdy ty zbyl? To už taky pěkně starý kousek teda. A ještě tady mám tu samici. Nepůjde ona dát semka třeba? Ne, tady nepůjde. Tady jeleni nejsou. Takže půjde dát... No, ona půjde dát jenom semka, no, ale to mně přijde prostě té... Ježišmarja, tady je těch daňků diamantových. Kde je ten? Kde to je? To je vždycky tady. Tady, melanický jelen lesní. Jo, dobrý, hele, nechám to tak, jako ještě... Tady je kachna blond, hybrid. Pro mě byl dneska ale samozřejmě nejdůležitější tady ten... leucismus, nebo tady ta klokanice leucismus, hele, no mně se tady hodíš, toto je sice strakáč, toho bych mohl vyměnit, ale tady máme krokodýla, bezvadný. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando. Já se ještě podívám, co já tady mám, co bych mohl případně tady dát. Stay